Dobrý den, ještě jednou, já se jmenuji Zuzana Modrová, přijela jsem za vámi z Dolní Dobrouče, kousek od Ústí nad Orlicí nebo České Třebové, možná někdo jezdíte tam tudy vlaky do Brna nebo do Olomouce. Sídlíme tady ve východních Čechách. Holding Contipro je biotechnologickou společností, vyrábíme aktivní látky pro kosmetický a farmaceutický průmysl. Naším hlavním produktem je kyselina hyaluronová a protože v tomhle průmyslu to nejde bez inovací, tak máme velké výzkumné a vývojové oddělení, kde pracuje skoro polovina zaměstnanců, což je trošku neobvyklé. Nicméně si jsme vědomi toho, že ta Dolní Dobrouč je možná trošku handicap a máme občas trošku problémy obsazovat takové ty hodně odborné pozice, nacházet ty špičkové pracovníky a když už je najdeme a když už je dostaneme k nám, tak máme trošku problém si je u nás udržet, protože spoustu lidí to vždycky po pár letech tak nějak táhne domů, tam, kde vyrostli. To znamená, že k nám odchází zaměstnanci třeba i po 8 letech zpátky do Opavy, do Plzně a tak podobně. My jsme se tady rozhodli nacházet ty lidi v našem regionu a to nacházet je včasné, až když jsou na vysoké škole, ale ve chvíli, kdy jsou na střední škole. Založili jsme program, který se jmenuje FIBIC, což je zkrátka tří klíčových předmětů fyzika, biologie, chemie. Cílem toho programu je vlastně ukázat těm mladým lidem, že věda může být zajímavá, že to může být pro ně dobrá budoucnost a že to sice není sranda, ale může to být zábava. Chceme tím tedy zabránit odlivu chytrých a z regionu. Jo, to je věta našeho pana ředitele, který je v podstatě hlavou mozkem toho všeho. A chceme jim vlastně dát možnost si na tu vědu sáhnout, vyzkoušet si. Ten FIBIC má dvě úrovně, já bych chtěla mluvit hlavně o té úrovni pro ty střední školy. Snažíme se tam navázat dlouhodobější spolupráci s gymnazisty, pořádáme pro mě 8krát ročně vždycky v sobotu přednášku. Důležitý je, že to je v sobotu, že to není místo školy, to znamená, že oni fakt musí prostě v sobotu přijet k nám do Dolní Dobrouče. Těm nejtalentovanějším z nich potom nabízíme středoškolské stáže, to znamená, že nám třeba jednou týdně dochází a podílí se na konkrétním výzkumném projektu, konkrétně pracují v laboratoři a v létě potom organizujeme týdenní letní školu. Protože s nimi nechceme ztratit kontakt, když jdou studovat na vysokou školu, vypisujeme témata bakalářských, diplomových prací, pořádáme pak pro ty vysokoškoláky další semináře. Důležitá věc, kterou jsem tady chtěla zmínit, je, že ten program začal už před 3 lety, takže se to jmenovalo ještě Pojďte dělat vědu s námi. A celý ten program se komunikoval přes učitele, přes školy. Všechno šlo dobrý den, pořádáme přednášku, prosím, řekněte to svým studentům. Učitel přišel do třídy, řekl, aha, můžete jít tady do Dobrouče na přednášku. Jezdilo nám na soboty přibližně 20 lidí a to teda jako jsme si říkali, pane Bok, stali jsme se 20 lidí. No a potom jsme si řekli, pojďme komunikovat přímo s těmi studenty. Založili jsme stránku na Facebooku, udělali jsme webovou stránku, začali jsme komunikovat přímo s nimi, vytvořili jsme databázi, zveme konkrétní studenty, boom, první přednáška 50 lidí, boom, třetí přednáška 80. To je kapacita, příslušit tam prostě nedarbu. To znamená, že teď jsme se díky tomu, že se změnila komunikace s těmi studenty, dostali na takovýhle neuvěřitelné čísla. Aktuálně máme 13 studentů středoškolských stážistů, musíme je odmítat. Letní škola letos bude potuhé, zatím nemám přihlášky, doufám, že samozřejmě bude o to zájem. Snažíme se opravdu hodně s nimi komunikovat. Já mám k dispozici všechny ty materiály aktuálně. Jak tady máme samý, co není hned, jako by nebylo, to znamená, když proběhne sobotu přednáška, ještě odpoledne dávám na Facebook fotky, všechny informace, okamžitě samozřejmě se zase rozvíjí kolem toho nějaký ten ruch, komunikuje se to právě na té sociální síti a samozřejmě to se nám hodně osvědčuje, prostě word of mouth, to znamená všechno dá to, že si to studenti předávají na zájem. A i když se samozřejmě snažíme pokračovat ve spolupráci s těmi školami, tak cítíme, že tahle cesta, kdy asi to komunikují studenti, je pro nás mnohem efektivnější. Tady něco málo k výsledkům toho programu. Já bych taky chtěla zdůraznit, že celý ten program FIBIC není podpořen žádnými evropskými strukturálními fondy, není tam žádná místní dotace, žádný místní samosprávy a tak podobně. Celý to financuje holding Contipro, čítá nás to přibližně na 3/4 milionu ročně. Vytvořili jsme komunitu mladých vědců,
máme obrovskou návštěvnost, těch několik přednášek, stovky přednášející se hlásí a mají zájem přednášet v tom projektu. Máme středoškolské stážisty, kteří mají úspěchy na různých soutěžích, dokonce někteří z nich teď pojedou na reálnou vědeckou konferenci a zařadí se tam mezi všechny doktory a docenty. Aktuálně máme 5 diplomantů a taky dostal dobrou mediální odezvu, což je v podstatě inspirace pak pro další firmy, aby se třeba pustili do něčeho podobného. Přijďte, dejte se, zapojte se, nebo pojďte, jak ještě projekt můžeme vylepšit. Už teď nemám čas. Děkuju. My se snažíme ta témata zařazovat tak, že většinou vychází z našich výzkumných témat. To znamená, že my se zabýváme třeba hojením, zabýváme se tkáněným inženýrstvím, to znamená, že se bavíme o materiálech, proto patří nám třeba nanovlákna, nanočástice, výroba, různé technologie. Hodně to směřujeme, protože i ten celý náš výzkum směřuje do oblasti medicíny a farmacie, tak to směřujeme i k těmto tématům. To znamená, že často je přednáška koncipovaná tak, že pozveme třeba externistů, například teď jsme tady měli třeba pana docenta Handla, tady z druhé lékařské fakulty z nemocnice v Motole, ten přednášel o operacích kolene, o právě náhradách chrupavky a my jsme potom přidali naši přednášku o tom, jak my ty náhrady vyvíjíme, co u toho testujeme, co je důležité u toho materiálu a tak podobně. Takže taková jsou témata, s tím, že to jsem ještě neřekla, umožňujeme těm studentům vlastně ještě takovou další profilaci, takže to dělíme na biologický a chemicko-fyzikální směr. To znamená, že každou tu sobotu souběžně probíhá biologická a chemicko-fyzikální přednáška. Biologů je vždycky víc, těch jezdí tak 60 a chemiků, fyziků jezdí kolem 20. Tam zase vzniká taková menší skupina, je tam trošku jiná interaktivita. Je to zdarma, nebo něco? Je to plně zdarma, ano, je to bezplatné. Veškeré aktivity, které souvisí s vyběhem, jsou bezplatné. Myslím, že teďka třeba, když pojedou na tu vědeckou konferenci do Lipska, tak my jim samozřejmě uhradíme všechny s tím spojené náklady. To znamená, že my jsme si vždycky stáli za tím, že stáže, které poskytujeme u nás, jsou opravdu kvalitní a přínosné. Nikdo se jenom nedívá, nikdo neví, jenom zkoumavky, pracují s konkrétním materiálem na konkrétních přístrojích a někdo se jim věnuje. A už to všechno nás samozřejmě stojí spoustu peněz. Selektujete, když použiju tak šílený slovo, i zájemce ten program, třeba když transportujeme ve třeťáku a ta selekce se dělá, ale je to spíš na základě nějaké motivace. To znamená, že co se týče samozřejmě přednášek, tak tam se nám zatím nestalo, že by byl nějak výrazně více zájemců. Co se týče zájemců o stáže, tak tam se přímo dělalo výběrové řízení, vyplňovali prostě dotazník o tom, byly tam i nějaké odborné otázky, to znamená, že měli v podstatě i jakoby dokázat nějaký svůj zájem o ten obor a krom toho, když to jde, se snažíme konzultovat i s jejich učiteli těch profilových předmětů a chceme vědět, jestli proto ten student má předpoklady. Zatím se mi jich většinou podařilo umístit, ne vždycky se to podaří, občas je vidět, že to jsou takový ty uchazeči, co to prostě zkusili a ti se k nám většinou teda nedostanou. Poslední dotaz? Máme tady? Co ta letní škola? Letní školu jsme loni dělali poprvé, loni přednášeli hlavně naši zaměstnanci, byl to takový opravdu hodně pestrý týden, hodně nabitý, vlastně 5-6 hodin denně se přednášelo, to byly povinné přednášky, večer byl ještě dobrovolný workshop, všichni ti studenti to naprosto bez problémů zvládali. Bych chtěla říct, že tohle je úplně jako taková kůra na duši se potkat s těma lidmi, kteří jako v tomhle věku si jdou za svým a jsou opravdu tak jakoby zaměření. Já člověk ví, jak probíhá většina takových těch středoškolských akcí, alkohol a já nevím, cigarety a co ještě, protože se ani to nechci vědět. Takže já jsem se strašně bála toho, že
Prostě oni tam budou po večerech mě někde zdrhat, že budou zavezlí a prostě chlastat na pokojích. A my si chodit večer zavěhat, asi jde se utávora, to prostě. A já jsem si žádný, žádný alkohol neměla, a když tak jsem o tom nevěděla, to je dobře. Takže jako v tomhle musím říct, že právě proto třeba i ti přednášící vždycky přijedou a jako nechápou, že v sobotu dopoledne mluví 60 lidem, kteří ještě po přednášce za nima jdou a ptají se, a jak jste říkal tam s tou babráží, jak by to fungovalo, nedalo by se to, a když je srdce a já nevím co prostě. Takže to jsou opravdu už jako lidi, ve kterých se nám docela povedlo ten zájem zbudit, když nám ve všech, ale jsou tam první talentovaní, kteří opravdu občas umí vyrazit, jak svými dotazy. Super. Thank you.